Dosoudilová Kadlecová z Tomoty. Jednička, pětka. Jednoduše. Uvidím. Budou do čemadánů. A tato nejtvrdší nožně poslední osmá nejrychlejší rozstavba. Na dráze jedna poplava novotná Michaela Ruško. Na dvojce Vojáčková Michaela Posadky Karvina. Trojka Kristova Ivana Posadky Karvina. Číška Gerzová Dominika Sejčená. Pětka Traskačová Kateřina Prostřel. Šestka Dobojová Petra Ostrava. Sedmička Janíčková Barbora. Probodil Brno a na osmičce Zmrzlá Klára Zvišková. Cacho. Ježiši Kriste. Na trojce Kopcová Kateřina Ostrava.